Jak asi někteří víte, tak jsem vyhrála tu soutěž od Fidorky s tím vtipem, jak jsem dělala. A lidi prostě začali psát, že Fidorka mi nadržovala a že mi přidala hlasy a že jsem to vyhrála jenom kvůli slávě a že to není fér. Já vám teď řeknu, že já jsem se nezúčastnila milion soutěží, protože jsem přesně věděla, že se stane tohle. Prostě vynechala jsem strašně moc soutěží a řekla jsem si, že ne, že prostě, že by tohle se stalo, kdybych vyhrála. A já jsem si řekla, že se prostě teďkon zapojím a že na to kašlu. A myslela jsem, že se bude všechno v pohodě a tohle. Vy, jakožto prostě lidi, co nenatáčíte a neznají vás jakože moc lidi, nebo jak to mám říct, že prostě... Tak vy se můžete zapojit kam chcete, můžete si dělat co chcete, můžete, pardon, Messenger, můžete prostě, já nevím, se pohádat s kýmkoliv a nebude to mít prostě žádný velký následky. Já prostě, když jsem se pohádala s jednou holkou, tak prostě vznikly strašně velký problémy, vzniknul proti mně kanál, i proti tajně, proti všemu, takže prostě jakmile já se s někým pohádám nebo se něco stane, tak je to strašně velký problém, protože prostě se začne říkat, že tamhle to, že já tamhle to a tamhle to. Takže vy jsi v podstatě úplně svobodní a já jsem tak nějak jako nějak svázaná a takhle. A chtěla bych říct, že nechte Fidorku na pokoji, protože Fidorka v tom nemá nic společného, ani ve svým podstatě ani já. Já jsem prostě chtěla udělat se jenom zapojit do soutěže, nic víc a posílali jste hlasy vy, co jste byli v té soutěži a okolo. Já jsem to nikde nezdílela, nikde jsem neřekla, aby mi lidi dali hlas, nikde. Já prostě za to nemůžu a dali mi to prostě lidi, i ty, co tam dávali ty videa, takže prostě... takže se zamyslete, že jakože to není fér a takovýhle prostě já jsem si i myslela, že prohraju kvůli tomu, že mě lidi znají, jo, to bylo prostě tohle. Ještě tady vzniklo, to ještě tady, zamyslete se od N, to vám dám názor, jaký prostě je a lidi říkají, že jsem vyhrála kvůli jenom slávě a tohleto a prostě já jsem to ani tak nevěděla, že to bude ani, já nevím, jestli je to kvůli slávě, ani nic prostě, jo. Takže, ale pokud je to kvůli slávě, tak si započtete ten rok, co natáčím a prostě teďko máme 3000 odběratelů, přes 3000. Tak se prostě ten rok, co jsem tady, tak zapojte do té soutěže. Vy jste udělali třeba jenom jedno video, to, co tam psal ten hejten snad. Já ani nevím prostě, ale řekněme, že nevím, prostě, ale započtěte si to, že já dávám rok úsilí, stres všude okolo do YouTube. Vemte si to, že já tohle to dělám a není to sranda jenom, že natočím video a tamhleto a tamhleto. Prostě stávají se okolo věci, o kterých vy ani nemáte tušení, ani nevíte, jak je to těžký. Já jsem si myslela, že je sranda být youtuber, jako je, ale jako prostě někdy se najdou takový lidi, co vám to nepřejou. A Fidorka ještě tady udělala plekaný příběh, řekněme, a skryla tam právě, že zprávu od těch lidí, co nadávali. Pochopili to asi ty, co to nadávali, nebo já nevím, jestli to viděli vůbec, ale je tady věta. Nemají mě rádi to, že dávám dárky ostatním, nebo že se snažím rozesmát trochu jiným stylem než já. Fidorka chtěla udělat jenom soutěž a rozdat nějaký dárky, prostě ať už to mělo být pro kohokoliv, tak prostě chtěla udělat radost. Facebook. Prostě chtěla udělat radost a to, nebo se snažím rozesmát. Uvědomte si, co ta Fidorka pro vás dělá. Fidorka dělá úžasný videa, vtipný, tak jí prostě takhle netrestejte, ona si to nezaslouží. Nezaslouží si to, fakt ne. Tohle video je celý o Fidorce, tohle není o nikom jiným, tady mluví ona za sebe. Ona to má teďkon těžký ve škole, prostě lidi si teďkon do ní navážejí kvůli soutěži a já v tom mám vinu a mě to mrzí strašně. Přitom já jsem to nechtěla zavinit, fakt jsem nechtěla a stalo se to a fakt jsem to takhle nechtěla, aby se tohle vůbec stalo, fakt prostě se to úplně pokazilo všechno takže jsem fakt nechtěla nic udělat, prostě jsem se chtěla v klidu zapojit do soutěže a třeba i vyhrát a mít radost. Já jsem měla radost, prostě komentáře první, který tam byly, že dobře, gratuluju, jako jsem docela mi líto, že jsem prohrála, ale tohle. Já prostě jsem se zapojila do soutěží okolo v realitě a nikdy do Slzska, jako protože jsem nikdy v životě nevyhrála, jako třeba lidi, co tam teď konto a vy
vy lidi, co jste třeba nikdy nevyhráli, tak prostě třeba jednou vyhrajete a budete mít taky super pocit, ale jako ty lidi, co vám tam napíšou, že za to může vaše sláva a tohleto a prostě tak, takže tady budete mít 2 odkazy vlastně ohledně tohodle, no a doufám, že se to jako všechno uklidní a já nevím, co už říct, prostě to je jenom